Na vlastní oči dnes ještě uvidíte, jak v nemocnici na Bulovce provádějí ilegální operace. Že se u nás ilegálně obchoduje se zbraněmi, s drogami či s dětským pornem, to všichni víme. Málo kdo by ale hádal, že se u nás už dokonce ilegálně operují i pacienti s rakovinou. To už jsme opravdu dospěli tak daleko, že naše životy budou zachraňovat v podstatě party nadšenců a že to budou dělat více méně zadarmo, protože ministerstvo zdravotnictví daleko víc potřebuje peníze na myčku pro svá auta, než na lékařské přístroje. Může-li být nečinnost někdy kvalifikována jako zločin, třeba když někomu neposkytnete pomoc, proč už někdo neobviní i ministerské úředníky? No, začalo to před 10 lety, kdy jsem měl potíže vlastně jako se zažíváním, strávením. Nakonec to vyústilo v zánět slepého střeva, který byl akutní a který se odoperoval. Inženýr Žákovský začal mít asi rok po operaci slepého střeva stejné zdravotní potíže. Musel jít na druhou operaci, při které se zjistilo, že má rakovinu. Lékaři ho léčili jediným způsobem, který doposud znali, chemoterapii. Po roce tady těch chemoterapii se zjistilo, že výsledek není žádný, že ta hmota tam neustále roste dál, že mě pravděpodobně čeká stejná operace. Čili znovu, že by se to odoperovalo a že by se znovu pokračovalo v té chemoterapii. Tak to jsem řekl tak dost. Tehdy se inženýr Žákovský seznámil s profesorem Antošem, šéfem chirurgické kliniky na Bulovce. Dobrý den. Dobře vypadáte. Vyhledal ho proto, že pochopil, že umírá. Na internetu si našel svou diagnózu, vzácný druh nádorového onemocnění v dutině břišní, který úspěšně umí operovat jen v Americe. Pro mě bylo velice povzbudivá ta věc, že se to ve světě už dělalo, že teda jako ta možnost nějakým způsobem to odoperovat je. A teďka byla otázka, kde. Přišel člověk, mladý, který byl v té době vlastně nevyléčitelně nemocný a přišel a přinesl mě takovýhle štos světiny z internetu. S tím jsem se setkal poprvé. To bylo na přelomu ledna února roku 1999, ta operace samotná vlastně byla provedena koncem června téhož roku, to znamená, to uběhlo, řekněme, nějaký 3-4 měsíce. Čili velmi rychle bylo všechno realizováno. Ale zase říkám to díky panu profesorovi, já jsem byl úplně mimo v tomhletom, že jsem neměl představu o tom, co to obnáší ta technika a tak dále. Pan profesor se odjel na vlastní oči podívat, jak tým amerických chirurgů tento typ operace provádí. První fáze, kdy se musí pacientovo břicho zbavit nádorů, pro něj nebyla překážkou. Horší byla ta druhá fáze, při níž se břicho proplachuje horkými cytostatiky. A na tomu chyběl přístroj. Když jsem přijel do té Ameriky a ukázal jsem jim snímky toho pacienta, kterého míním operovat, tak se chytli za hlavu a řekli rovnou 14-16 hodin, musíš počítat s tím, že to budeš dělat. A ten přístroj, jak si sestavíš, to teda nevíme, protože my jsme ho taky sestavovali řadu let. Nakonec američtí kolegové nabídli panu profesorovi, že mu za 1,5 milionu korun přístroj prodají. Jenže ministerstvo zdravotnictví bylo proti a nedalo mu peníze. Musel si proto sám najít někoho, kdo mu přístroj sestrojí. Tak jsem pátral, kdo by nám mohl sestavit takovýhle nástroj nebo takový přístroj. A dostal jsem vlastně doporučení na inženýra Skálu, který v té době vyráběl pumpy. Který vyráběl pumpy medicínský, kterými se honějí různý roztoky do těla a podobně. Že? Tak toto je moje království. Má to určitý systém samozřejmě, protože po pravé straně mám pájku, když něco pálím, nebo když třeba tady něco testuju. Pak tady mám samozřejmě nějakou tu zabezpečovací techniku počítače. Když sedím, tak se otočím a tady mám vlastně veškerý materiál. To znamená, že je to všechno hezky po ruce. A my jsme teď v které místnosti? Co to tady vlastně normálně v normálním bytě by bylo? To by byl asi obývák. Ale faktem je, že je to udělané tak, že to nahrazuje minimálně 3 místnosti v normální firmě. Lepšího blázna si pan profesor Antoš skutečně nemohl vybrat, protože jedině někdo takový se pustí do výroby přístroje podle náčrtku na faxovém papíru a hlavně bez záruky, že za to vůbec někdy něco dostane.
bylo řečeno, že pacient má tak měsíc a půl až dva měsíce života, že prostě ten jeho zdravotní stav je velice špatný a že se musí na tom pracovat velice intenzivně. A v podstatě my jsme začali to dělat tak, že jsme udělali nějakou variantu výpočtu nebo jako ty základní. Co jste počítal vy? Pan inženýr Skála ve dne v noci maloval, počítal, vymýšlel a zase počítal. Ale netušil, že ostatní firmy, které měly dodat součástky na vznikající zařízení, to vzdali. Takže na to zůstal sám. To už na smrt nemocnému inženýru Žákovskému zbývaly 4 týdny života. Pan doktor říká, jenom že ten projekt asi nebude, protože vy jste jediný, kdo to udělal, ostatní to vzdali. Jednak teda údajně z finančních důvodů, jednak z toho titulu, že nesehnali veškerý potřebný materiál. Říkal jsem si, a co bude s pacientem? A on říkal, no, jako to se ještě bude muset jako rozhodnout, jako jestli, co se s ním bude. Já samozřejmě jsem věděl asi, co bude. Padla na mě taková, bych řekl, až tíseň. A řekl jsem, že do 24 hodin odpovím, do druhého dne, abych věděl, aby věděl pan doktor, jestli s náma počítat nebo ne. Co se týče té technické věci, tak o těch potížích jsem nevěděl, nebo lepší řečeno, byl jsem to ušetřen. Já jsem víceméně se na tu práci těšil v uvozovkách, protože jsem věděl, že to je šance, jako, jak se zachránit. Jak jste tedy odpověděl? Jdeme do toho. Řekněte mi, co jste u toho cítil, když jste mi to říkal? Jako do dneška si to pamatuju, byla to prostě takový, ta šílená zodpovědnost, že už s náma někdo počítá a že před náma je šíleně moc práce. Tak jsem se ptal, v čem je problém, jako co ty firmy měly dělat. A bylo mi řečeno, ohřev teploty, výměník, spotřební materiál, měření tlaku. Tak jsem jako řekl, to přece je řešitelný za nějakých okolností. Tak jsem obtelefonoval asi 20 firem. Říkal jsem, že tam je člověk, který na to čeká, že v podstatě nemá jinou možnost, že ten jeho zdravotní stav se blíží vlastně k tomu už ověřenému systému vlastně konce. A oni mi přislíbili, že nebudou chtít peníze hned, že se to bude splátkovat. No a pak, jako jsem říkal, ale já nemám čas k vám jít, protože ten čas je krátký, máme na to asi měsíc. A on říkal, nevadí, my jedeme třeba do Prahy, jestli počkáte u dálnice, třeba exit 218 v Brně. Já jsem zamával z mostu, oni vyjeli, podepsali jsme si dodací listy, oni mě předali aparaturu a my jsme rychle spěchali do laboratoře. To muselo být pro vás velmi vzrušující. No, vzrušující, spíš bych řekl vyčerpávající, protože v tu dobu jsem já teda spal asi tak 4 hodiny denně. Byl to takový každodenní boj, nesmírně jako nabitý. Každý den. Za pár týdnů v tom svém bytečku inženýr Skála přístroj skutečně sestrojil. Pane inženýre, kolik jste do toho vy sám vlastně vložil finančních prostředků? Tak já jsem si půjčil na to asi od soukromých osob asi 580 tisíc. Inženýr Žákovský opravdu v červnu 99 podstoupil operaci dutiny břišní, první svého druhu u nás. Profesor Antoš měl tehdy pořádnou dávku odvahy, protože operoval přístrojem, který nebyl oficiálně odzkoušen a schválen k lékařskému použití. Vlastně šlo o ilegální operaci, za kterou samozřejmě nedostal zaplaceno ani profesor s lékařským týmem, ani inženýr Skála. No, bylo to hrozný. Já jsem tam vlastně, když jsem tam poprvé přišel, tak to byl pro mě šok, protože nikdy předtím jsem tam jako nebyl, že jo, teď otevřený pacient poměrně hodně a vlastně ta zodpovědnost, takže řeknu vám, že normálně jsem cítil, jak mě teče pod pozádech, když jsem poprvé to zařízení obsluhoval. My jsme ten první týden po té operaci, on nespal a my jsme nespali tuplem, že jo, protože jsme nevěděli, co z toho bude, jak se to bude vyvíjet. Ještě na ty první pocity, když jste se probral z narkózy? První pocity špatně, to bylo inferno, řekl bych tak. Tak si představu očistec těch 6 dní, ale za ty 4 roky to by vyměnil každý. Takže to je taková nepodstatná potom záležitost, když se člověk dívá zpátky. Od první operace uteklo 4,5 roku. Za tu dobu profesor Antoš odoperoval 37 pacientů a ukázalo se, že metoda je úspěšná. Podařilo se mu zachránit 27 životů. Přesto pan inženýr Skála vozí na operaci přístroj svou fábí ze sídliště Černý most na Bulovku. A profesor Antoš stále zhání peníze. Když jsme zjistili, že i my jsme schopni personálně a technicky tu operaci zvládnout, tak jsme se obrátili na ministerstvo zdravotnictví, aby nám dali finanční podporu, alespoň 5 milionů korun. Ty peníze jsem nedostal, přestože při osobním jednání nám je, když jsme tam byli s ředitelem nemocnice, a to nám je pan minister Fischer slíbil. Dobrý, tak co? Ty jsi spal? No, tak já jsem 4 hodiny předtím, než jsem vstal, ale jsem nedělal se. Bylo to v roce 2000.
Byla to velká únava, bolesti v břišní dutině, potíže se zažíváním, přestala mi chutnat jíst, začala jsem hubnout. Nakonec jsem se dostala na gastroenterologii, kde mi byl teda zjištěný velký nález nádoru tlustého střeva. Paní Jana už má za sebou dvě operace. Po té druhé jí lékaři řekli, že nádor v břiše je agresivní a stále roste a zřejmě jí nepomůže ani třetí operace. Jen čirou náhodou se dostala do ordinace profesora Antoše. Byla jsem teda s ním na pohovoru a on mi řekl, že vlastně operaci, kterou by tentokrát volil, aby byla účinná, jako je finančně hodně náročná a že na to teď ty peníze nejsou, že je to nová metoda, která by teda měla opravdu zabrat. Paní Janě jde o čas. V břiše jí rostou nádory a může se stát, že na operaci už bude pozdě. Jenže ani ministryni Součkovou to nezajímá. Profesorovi napsala, že do roku 2007 mu nedá ani korunu. A tak na Bulovce dnes operují posledního pacienta, protože jim došly peníze. Ale paní Jana to není. Není to dobrý pocit vědět, že člověk může ve 40 skončit. Co by vám teď v současné době pomohlo ke zlepšení té finanční situace? Samozřejmě, že by nám pomohlo, kdyby se našly peníze mimo paušální systém. Týden před natáčením jsme požádali o stanovisko ministerstvo zdravotnictví. Ministryně Součková ale neměla čas a tiskový mluvčí prý náhle onemocněl. Dobrý den, Alena Maršálková, televize Nova. Dobrý den. Já volám tiskové oddělení, volám dobře? Prosím vás pěkně, já mám pro vás vzkaz teda od tiskového. S tím, že bohužel teda nikdo z odboru to vám to na kameru neřekne, ale já vám to pošlu písemně. A víte vůbec u vás na ministerstvu, že se dnes operuje, tady unikátní operace probíhá v přístupu? Určitě to, určitě oni vědí, samozřejmě no. A vy víte, že jste na to nedali zatím ani korunu nikdo? V dopise ministerstva zdravotnictví se píše, že se připravuje založení fondu náročné medicíny a zatím se nedá říct, jestli z něj budou tyto operace rakoviny dutiny břišní hrazeny. Jinými slovy, ministerstvo zdravotnictví na požadavky profesora Antoše kašle. Je mu jedno, že u nás na rakovinu zbytečně umírají lidé. A zatím se k nám jezdí dívat na špičkové výkony lékařů na Bulovce američtí odborníci. A nevědí, že nemocnice o své úspěšné metodě moc nemluví, aby nemusela odmítat pacienty. Nemocní lidé se tak dostanou do ordinací lékařů, kteří je sice léčí, ale nepomohou jim. Paní Drahoško, když vás vlastně podruhé operovali tady v Mladé Boleslavi, oni vám nabídli nějaké léčení nebo vám řekli, že už vám prostě nemohou pomoct? Oni mi nabídli chemoterapii tady v té Boleslavi, že bych nemusela nikam dojíždět. A to já jsem teda právě nechtěla, jsem si říkala, že ten odvoz si tam teda zařídím, že si tohle všechno zařídím, že bych prostě chtěla, že bych chtěla teda do Prahy. Takže oni vlastně vám nabídli úplně klasickou chemoterapii. Ano. O metodě pana profesora Antoše vám neřekli vůbec ne? Ne, to vůbec. To vůbec, jako. Dalo by si říct, že jste se vlastně k němu dostala náhodou? Ano. Úplně zázrakem. Paní Drahomíra patří k těm, kteří už mají operaci za sebou, protože nevěřila lékařům v Mladé Boleslavi a náhodou se setkala s profesorem Antošem. Tak, dobrý jítro. Já vám představím pana... Další už to štěstí mít nebudou, protože přístroj inženýra Skály bude jen stát v koutě operačního sálu. My se tím trápíme dennodenně, protože těch pacientů pochopitelně přibývá, kteří by mohli být tímto způsobem našim ošetření. Když se vžiju do situace lidí, kteří vědějí, že někde nějaká pomoc existuje, a přesto z důvodu teda jaksi finančních jim není možno ji poskytnout. Náš pocit je vlastně zoufalství nad tím, že nikdo tuto realitu nebere vážně.